večer. Dneska je hostem bloku expertů Josef Průša. Josef Průša je student Vysoké školy ekonomické, ale to není to důležité. On je jeden z hlavních vývojářů projektu Reprav a navrhuje open source 3D tiskárny. To je technologie, která je označovaná za velmi revoluční. Takže Josef teď neustále jezdí všude po světě a přednáší o těch technologiích a o tom, co dělám. Píše knihu a neustále si ho zvou na různé konference a do televize. Takže já jsem moc ráda, že je tady dneska v Brně v bloku expertů a předávám slovo. Děkuji. Tak, já ještě jednou děkuji za úvod. Slyšíte mě dobře nebo moc? Nebo... Dneska přednáška byla nadepsaná jako Open Hardware, já teda spíš budu mluvit o 3D tiskárnách, jednu jsem se dokonce vzal. Je to moje verze a pomalu se do toho pustím. Ještě jednou jsem Josef Průša, nějaký info o mě si můžete najít na josefprusha.cz. Zajímavé obrázky nebo věci na Netflixu, a nebo mě můžete followovat na Twitteru @josefprusha. Tak. Co to vlastně 3D tiskárna je? Jedno tady máme, ale spousta lidí si to pořád stejně nedovede představit. Lidi si představují, že to je něco, co tiskne nějaký hologramy na papír, ale to není úplně pravda. Je to přístroj, který vytváří reálné objekty, na rozdíl od nějakých fréz nebo něčeho takového, kde se odebírá materiál, tady se přidává, vytváří se ten objekt vlastně z něčeho. Ta technologie není nic nového, je to přes 30 let staré, ale pak se k tomu dostaneme, kde vlastně zmíním, jak ten open hardware celou tu technologii změnil. Tak, jak vlastně taková 3D tiskárna funguje? V našem případě se vezme objekt, třeba píšťálka, rozřeží se na jednoduché vrstvy, tenké, já nevím, polovinu milimetru a spočítá se, kudy, nebo jak by se vlastně ta vrstva mohla znovu vytvořit. Jednoduše se vlastně vytlačuje rozstavený plast, který můžeme vidět tady. Je to ve formě jednoduchého drátu. O těch materiálech vám pak třeba povím později. Systém je hrozně jednoduchý, můžete si představit jako pistoli na tavné lepidlo. Akorát tady to je počítačem řízený. A celý tady ten mechanismus je připojený na robotovi, který se umí hýbat ve třech osách, vlastně ve třírozměrném prostoru a postupně vytváří, znovu vykresluje ty jednoduché křivky v každé té vrstvě, dokončí vrstvu, popojuje výš, a tím se vytvoří vlastně celý 3D objekt, jako tady ta píšťalka. A výsledný objekt nejenom, že vypadá tak, jako ten 3D model, ale většinou má i tu původní funkčnost, takže všechny ty píšťalky i pískají. Přinesl jsem se nějaký objekty, který až třeba skončíme, se můžete přijít podívat. Donesl jsem nějaký ty píšťalky, který jsem normálně rozdával, bohužel prostě v tom počtu těch přednášek už to není možný vysnout jich dostatek, ale rád bych někoho obdaroval nějakou píšťalkou, tak by se bude třeba ptát na konci, tak můžeme se píšťalkou. Sice tady tiskárna tiskne, ale nemůžete se všichni podívat do detailu. Takhle nějak vypadá, jestli nám to pustí. Tak nějak vypadá v detailu, jak celý ten proces vypadá. Není to fakt žádná ropica, nebo raketová věda. Je to hrozně jednoduchý princip, který teda díky tomu, že byl hrozně zapatentovaný, se zabrzdil o nějakých těch 30 let. Tak, takhle to vypadalo ještě, když jsem stíhal všechny ty píšťalky tisknout pro každého návštěvníka konferencí. Tohle bylo zrovna na TEDx Prague, kde se vytisnou nějakých 500. Na tomhle si krásně můžeme ukázat, jak třeba trvá dlouho. V době jedna píšťalka trvala 25 minut. Aktuálně to je na nějakých 10 minutách na píšťalku, takže ta technologie se vyvíjí, je to čím dál tím rychlejší. A jak když bylo
dohromady 500, tak si můžete představit, jak dlouho jsem to tisknul, bylo to nějakých 3 týdny. Tak, tady ještě jedno timeless video, jak vlastně takový tisk vypadá. Což je vlastně ve zrychleném videu, to super dělám. Tak. Je krásně vidět, že se píšťalky umí zavřít, že vlastně můžeme tisknout v podstatě jakýkoliv objekt, že ten 3D tisk je daleko svobodnější možnost výroby než nějaký obrábění. Protože například, kdybyste chtěli obrábět píšťalku, tak se ten obrábecí nástroj může dostat dovnitř a píšťalka se musí nějak složitě skládat nebo podobně. Určitě vás zajímá, jestli můžeme vytisknout kuličku vevnitř. Jde to. Používal jsem takový fíle, že se vytiskne kulička, která je přilepená na jednu stranu a pak se odlobne třeba šroubovákem. Tak. Tady tím bych chtěl ukázat tu největší sílu toho 3D tisku. Já když jsem tisknul ty stovky těch píšťalek, tak se mě lidi ptali, proč vlastně to třeba nenechám vyrobit v Číně, kde by to bylo samozřejmě rychlejší. Ale výhoda toho 3D tisku je, což jsem teda pak začal dělat a dopadlo to dobře, že každá z těch píšťalek může být úplně jiná. Ty tiskárně jedno, třeba jaký ten monogram tam navrchá. Akorát to je náročnější na tu technickou přípravu nebo na tu softwarovou přípravu. Takže v nějaký určitý době lidi dostávali píšťalky se svými iniciály. Tak. Teďka něco bych chtěl povědět o nějakých limitech toho tisku. Aktuálně naše tiskárny umí tisknout jenom z jednoho materiálu. Takže nemůžeme tisknout nějaké velké přelisy. Není to tak úplně pravda. Nechá se použít, jsem to trošku zamotal, některé věci jsou složitější na ten tisk, protože ten plat se nemůže pokládat přímo do vzduchu. Takže třeba tady na příkladu toho hříbku, tam nožička se může vtisknout a když by se začala tisknout ta čepička, tak ten plast vlastně bude volně padat dolů. Ale nechá se to obejít tím, že se vytiskne nějaká struktura, která pak ten objekt samotný podrží. To, jak se ta struktura pak odstraní, je jiná věc. Může se používat víc materiálu, nebo třeba i ze stejného materiálu, který se pak nechá odlomit. Dál. Když jsme tiskli ty píšťalky, tak tam byl ten samý problém, že vlastně ta píšťalka, to její víčko, je přímo ve vzduchu. Naštěstí se nechá použít taková vichta, která říkáme bridge nebo mosty, protože ten samotný plast, když je rozstavený, tak není úplně tekutý, tak se nechá natáhnout třeba jako žvíkačka. Podmínkou je, ale že musí být na obou stranách protřený. Ještě jeden takový významný limit je, že ty stěny můžou tisknout jenom pod určitým úhlem, jinak by ten plast se padal toho vzduchu. Se nechá vyřešit úplně tím samým trikem, jako u toho hříku. Teďka bych vás chvilku chtěl nudit ještě víc, tak vám povím něco o historii toho našeho projektu, který začal už v roce 2005 na Univerzitě Lva. Pravděpodobně to mohlo začít i dřív, nicméně, jak už jsem říkal, že ta technologie byla, nebo ta technologie už je přes 30 let stará. Jenomže byla takovým způsobem chráněná patenty, že se do toho nikdo nemohl pustit. A až kolem toho roku 2003 začaly ty základní patenty odcházet, tak se do toho mohli pustit a v našem případě na University of Bath, kde doktor Adrian Boyer projekt založil. A už v roce 2006 jsme měli první součástku, která byla vlastně vytisknutá na repliku. Tak, určitě se ptáte, když ta tiskárna je navržena tak, že tiskne součástky sama na sebe, že se vlastně takovým jednoduchým způsobem sebereplikuje.
jak se vytvořila ta první. Jo, problém slepice vejce. V našem případě jsme mohli trošku podvádět, protože existovaly už dávno ty komerční 3D tiskárny, které teda nejsou moc dostupné, ale na těch univerzitách jsou, tak se mohly vytisnout první součástky na první tiskárnu. Tak, jen tak pro zajímavost, a nejlevnější komerční 3D tiskárna stojí asi 350 tisíc. Tak. První úplně naše tiskárna, která byla vedena, se jmenuje Darwin, jelikož opět máme tam tu možnost té sebereplikace, a tak přišlo Adrianovi vtipný pojmenovat to poslovným biologovi Charlesi Darwinovi. A bylo to samozřejmě jako první verze, takže to bylo velký, složitý na sestavení, trvalo to dlouho na sestavení a tak dále. Jo. Byl to spíš takový test konceptu, jestli se to vůbec nechá vyrobit, protože těchto na světě je asi 6 kusů jenom. Co víme? Tak. To bylo lepší samozřejmě už druhou verzí, která se jmenuje Mendel. Ta byla rychlejší, menší, nechala se vytisnout cca asi třetinu času, což znamená nějakých třeba 24 hodin tisku na jiné tiskárně. A už začala nějaký rozšiřování toho projektu. A těch už je několik tisíc, pořád to ještě lidi některý staví. A dokonce jsou i nějaký v Čechách, asi 2 nebo 3. Třetí verze, už v roce 2010, a byl Huxley, to byla menší, ještě menší verze, taková, když bychom se podívali na tuhle, tak by byla tak čtvrtinová k tomuhle. Nicméně pořád tam bylo ohromné množství součástek a pořád to trvalo strašně dlouho na sestavení. A těch se teda moc nesestavilo, moc nebyly oblíbený. Tak, nicméně pak jsem přišel ještě já v roce 2010. A nemyslete si, že aspiruju na nějakého slavného biologa, takhle tomu začali říkat lidi z komunity, já ne. Já jsem tomu pořád říkal Mendel, protože to je vlastně rozšířená ta původní verze tady, tak se podíváte. Akorát já jsem si řekl, že když máme tu možnost tisnout jakoby neomezeně komplexní součástky, tak jsem třeba 10 součástek, který člověk musel složitě sestavovat, trvalo to dlouho, tak jsem sloučil do jedné, která se nechala rovnou vytisknout a rovnou použít. Jo, v tom je vlastně celá ta krása, protože když má člověk doma 3D tiskárnu, tak si s tím může hrát pořád. A takhle jsem to vlastně celý udělal. Já se teda přiznám, že já nemám jakoby žádný formální technický vzdělání, abych já něco takového vlastně mohl vytvořit. Takže já si spoustu lidí štvu, když něco takového vytvářím a stovky nebo tisíce lidí to po celém světě staví. Jo. Nicméně tady můžete vidět tu verzi, kterou já jsem udělal. A zase udělal jsem to tak, že trvá polovinu času na vytisknutí, což v našem případě znamená nějaký 12-14 hodin, záleží, kdo tiskne, jak tiskne. Nechá se postavit konečně za víkend, což hodně napomohlo tomu rozšíření a k tomu, kolik těch tiskáren se ještě dostaneme. Tak. A abych jen tak pro ukázku, tohle je celý genealogický strom všech verzí těch tiskáren. Takže můžete vidět, že v podstatě skoro každý v té komunitě má svý vlastní verzi. Tady, když se podíváte na tu větev, kde začíná ta moje tiskárna, tak už tam máme dalších, jestli to je teda vidět vůbec nějak. Tak já tu prezentaci pak nahrám na internet, tak si můžete na tenhle genealogický strom podívat. Pak sami, protože tady nic není vidět. Tak, já se tohle jim napiju. To je další slajdík. Co je v podstatě pro nás nevýhoda, že jak ten projekt je celý vloženě open source, že není uprostřed nějaká firma nebo nějaká univerzita, tak nemáme žádnou možnost zjistit, kolik těch tiskáren vlastně je. Protože ten růst může být teoreticky až exponenciální, protože každá další postavená tiskárna může tisknout další tiskárnu.
Jo, pro představu, já sám jsem vytisknul 90 dalších tiskáren a kdyby každý z těch 90 vytisknul jenom dvě tiskárny, tak už máme tady pomalu, kolik to bylo. Máme, počítejte. Jediná taková validní informace, kterou máme, tak Erik de Bruyn, který je taky teda koordinátor našeho projektu, v jeho práci závěrečný ve škole udělal anketu, kde zjistil, že ke konci roku 2010 by mohlo být něco mezi 3872, ta statistika, že? Až 4840 tiskáren, takže tak nějak kolem 4000. Nicméně, když se podíváme do toho, do jeho práce, tak podle těch vzorečků můžeme zjistit, že aktuálně v tohle datum by těch tiskáren mělo být nějakých 90 tisíc. Což by bylo úžasné, my víme, ale jenom o nebo 100% víme o nějakých 15 tisících a funkčních tiskáren, které můžou tisknout. Což je stejně úžasný, když si vezmeme, že v nějakém roce 2006 byl první prototyp, který mohl vůbec tisknout. Jo, tak ten projekt se šíří a raketově. Jak říkáme, projekt prostě exponenciálně. Tak, za kolik se taková věc vůbec nechá postavit? A když si člověk schání tiskárnu sám a staví, jak je to původně navržený, tak se nechá postavit za nějakých 9 až 13 tisíc korun. Jo. A celý ten koncept je udělaný tak, že všechny ty vytisknuté součástky na sobě berou tu komplexitu a zbytek jsou úplně obyčejné věci, které se nechají koupit v jakémkoliv železářství, ať už tady nebo třeba v Africe, úplně běžně dostupné věci. Tím pádem tady není moc jakoby lidí, co by prodávali ty kompletní sestavy, protože to vlastně jde úplně proti tomu projektu. Ale přece jenom nechají se sehnat nějaký celý stavebnice v jedné krabici, což je samozřejmě lehčí na to získání. A ty ceny jsou třeba těch 19 tisíc, záleží, jak moc se chcete rozšouknout nebo jak moc necháte okrást. Nicméně, co se úplně nejhůř schání, jsou sestavené tiskárny. To je samozřejmě vyplývá z toho, že tady nikdo na ty tiskárny nemůže dělat podporu, protože to je věc, která vytváří v podstatě stovky lidí a nikdo se netroufne podporovat, jakoby, že by to musel dělat servis. Nicméně já si nemyslím, že to je úplně tak špatný, protože ta technologie není pořád ještě zralá na to, aby mohla být v jakýkoliv domácnosti, že by vaše babička by si koupila tiskárnu, mohla ani tisknout, tak to není. Takže když si tu tiskárnu postavíte sami, tak aspoň víte, jaký spravit, jaký skalibrovat a je to jakoby takový základní intro do toho celého světa. Člověk vidí, jak to funguje, kde co je a tak dále. Tak, kde se takový reprep nechá sehnat? Já musím říct, že tím, jak ten 3D tisk v poslední době úplný buzzword, tak se o tom vše píše, že jo, v tom Economistu, ve Financial Times, všude možně, tak se objevuje spousta firm, které třeba na tom reprepu parazitují a mají ohromnou výhodu v tom, že oni vlastně můžou dělat marketing. A na to lidi často skáčou a většinou to dopadá špatně. Takže to je jedna nevýhoda toho, že tady není v tom našem reprepu nějaká centrální autorita. Vlastně každý člověk za sebe v tom projektu dělá marketing sám za sebe, jestli to dává smysl. Takže tady není prostě, nemůže nikdo vydat ten press release a podobně. Takže úplně nejlepší je, když se zeptá člověk v komunitě, což ideálně na IRC, jestli někdo jste zažil ještě IRC. Kdo zná IRC? To je dobrý. No tak na IRC, na Freenode a v místnosti Reprep, tam bývá tak 300 lidí, což je ohromný procento, nebo hrozně moc lidí. Pořád máme ještě bez moderátorů. A nebo další možnost je na forech. Nicméně tam se taky stává,
že nám tam ty zlý firmy dávají nějaký falešní recenze a tak dále. Takže pacha, nejlepší je to IRC, kde jste někdo chtěl. A nebo vy můžete napsat e-mail a já vás nějak nasměru dám. Tak, co je super, jak by určitě Josef Šlepera slyšel, takže jeme v internetu věcí. Takže vy si moji tiskárnu můžete stáhnout normálně z GitHubu. A sama o sobě ta tiskárna, má takový vlastní život, jo, protože přeci jenom na tom GitHubu má 48 forků. A každý ten fork trošku něco změňuje, zase se to všechno vrací. Je to v podstatě kus softwaru, který může existovat v tom reálném světě. Takže když se vám něco na té mojí tiskárně nelíbí, tak chcete si nějak upravit, tak přijdete na ten GitHub, uděláte si fork, upravíte to. A když se to bude líbit někomu dalšímu, nebo se to bude líbit mně, tak já to zase můžu vzít na zpátek a máme všechny ty výhody toho moderního softwarového inženýrství i v těch reálných věcech. Tak. Takže jsem taky nesekají. Tak, dobrý. Konečně něco zajímavější pro vás. Z těch materiálů, jak jsem zmiňoval, jsou ve formě takového 3 mm drátu, což je naprosto ideální z toho důvodu, že ten materiál se tam může posouvat sám, že tam nejsou nějaký granule, to se tam nemusí nic to. Že jak se tam tlačí ten filament, jak to říkáme, tak může tlačit vlastně sám sebe. Nicméně, hlavní dva materiály, které používáme, jsou ABS a PLA. ABS určitě znáte, z toho se vyrábí Lego, takže si můžete představit, tak asi ten materiál sám o sobě bude pevný, protože všichni jsme si určitě šlápli na kostičku Lego. Jo, takže to je, aktuálně z něj tiskneme z toho ABSka. Má jednu nevýhodu, že to trošku je cítit takovým chemickým zápachem, když se to tiskne. Ale takoby, je to vím, jen decí. Nicméně, daleko zajímavější materiál je PLA, polylactic acid, který se vyrábí z kukuřičního škrobu a kyseliny mléčný. Je biologicky odbouratelný. Normálně se z něj vyrábí třeba ty jednorázové kelínky. A jsou to ty, do kterých se nesmí dávat káva, protože nějak se roztečou. Takže takový většinou průhledný. No, a co je úplně nejlepší, když se z toho PLA tiskne, tak to voní jako čerstvě ufritované granulky. Což u nás v Čechách je jako velký kompliment. No, ale samozřejmě to není všechno. Jak to je celý otevřený a kdokoliv si to může upravit, jak chce, tak lidi začali dělat i další věci, nebo jakoby extrudery na další materiály. Takže máme tiskárnu, která umí tisknout z keramické hlíny a můžou se vytvářet keramické objekty, které normálně třeba nejsou vytočitelné na kruhu nebo vyrobitelné. Dál se nechá tisknout ze silikonu. Teoreticky se nechají materiály kombinovat, takže můžou být nějaký pevné součástky z toho ABS a můžou být nějaký flexibilní klouby z toho silikonu pro příklad. Jsou ty lidi, kteří tiskli třeba z té čokolády, což je, nebo spoustě, hlavně ženských, to připadá strašně super. No. A nebo obecně se snaží hlavně velké firmy tisknout z jídla. Já že když jsem byl teďka na nějaké konferenci, tak vlastně ty věci zjistil, že ty lidi pořád radši jedí jako jídlo vyrobené normálně, takže to ani moc nezmiňuji. Protože přeci jenom, aby se z toho nechal tisknout, tak se z toho musí udělat aktuální případě nějaká kaše a z toho se pak něco vytvoří. A ono to není zase úplně tak jako super, jak se to zdá na tom papíře. No a ještě máme nějaký další materiály, které jsou teda vyloženě na stádiu proof of concept, že se to nechá použít, tak jsou to kovy,
kamarád zase z University of Bath. Tisknul se speciální slitiny cínu a India a podařil jsem tak tisnoukový objekt. Ale z čeho, z jakého hlediska to je zajímavější, že se vlastně můžou vytvářet nějaké náhrady plošních sporů. Takže se můžeme dostat i do fáze, že já nevím, za pár let vytiskneme i vlastní elektroniku pro celou tu tiskánku. A určitě ještě zajímavější, což teda bylo zreplikované nebo udělané jenom jednou zatím, tak na nějaké univerzitě v USA teďka asi jsem úplně s tím, musel bych to dohledat, a vytiskli tranzistor z chemikálí. Teda ten tranzistor samozřejmě neměl kvality toho, co můžete koupit v normálním obchodu s elektronikou. Nicméně fungoval a třeba časem se to dostává, jak budeme schopni vytisnout nějaký jednoduchý 8-bitový procesor nebo něco takového. Tak, tím jdeš. Tak, teďka tady mám nějaké obrázky, tady je tisk z té keramiky, je to zase objekt, který tenhle ten by se pravděpodobně nechal vytvořit, nicméně by to bylo ohromně složitý. Vlastně takový termohrnek vytvořený z keramiky. Je tam opět vidět, jak to je vytvořené po těch vrstvách. Daleko zajímavější věci se nechají tisknout z toho termoplastu. Většinou jsou to věci pro nějaký normální běžný používání. A tady vlevo je normální věšáček. Pro představu, takový věšáček vám vytisknout takových 15 minut. Takže když se odmyslíte, že potřebujete věšáček, a sedli byste na tramvaj a jeli do obchodu, kdybyste se ho koupili, tak vám to zabere, já nevím, půl hodiny, něco takového. Takže tím můžete ve skutečnosti ušetřit čas. Takže když mi někdo říká, že tiskárne k čemu, tak to není úplně pravda. A hlavně, když si takový věšáček vytisknete, tak vás vidět na nějaký 2 koruny. Můžete si vytisknout taky chce. Tak, další vtipná věc, která se mi teda hrozně líbí, je tady pomůcka na jezdění hůlkama, kterou teda už nepotřebuji, jsem se nepošel jíst a pro někoho by to určitě bylo zajímavý. Nebo i nějaký designéři se pomalinku dostávají do toho našeho retrovního světa. Tak tady je slánka, vepřenka, ve formě nějakých postaveček. A nebo takovou věc, kterou prostě, když zjistíte ve 2 ráno, že potřebujete takovou klipsnu na kabel, tak ani nemůžete někam dojít to koupit a stojí, nechá se to vytisnout vlastně za pár sekund. Tak, je to přijde. Úplně nejlepší věc, co jsem zatím vytisknul, tak jsou brýle. A samozřejmě máme plně funkční, ale nese si to i svoje nevýhody, takže se nechají i rozsednout. Já je tady teda mám, ale nevím, jestli se vás tím teda nějak ohromím s rozsednutýma brýlema. No, nicméně. Si můžu vytisknout nový za nějakou půl hodinku a bude to prostě 5 korun. No, už je, se pak můžete pít. Ale určitě, pokud se vám líbí, tak si je můžete stáhnout, protože jsou GNU/GPL 2. Takže jsou open source. Jediná věc, když je vylepšíte, co musíte udělat, je, že musíte znovu nazdílet. Takže bych byl rád, kdyby je někdo udělal tak, aby v nich nevypadal jako Jouka, když se je vtisnul. Další věc, která je strašně zajímavá na tom 3D tisku, nebo další jako možný praktický využití. Při tom, až se poletí na Mars, což teda v aktuální situaci v USA nikdo neví, kdy bude, ale na té palubě té vesmírné lodi 100% bude 3D tiskárna, protože přeci nám to trvá dlouhou dobu, když se tam doletí a ty astronauti nemůžou sebou mít všechny náhradní díly. Takže idea je taková, že se povezou nějaký materiály základní, povezou s sebou nějakou 3D tiskárnu, která teda
našem případě tady ta tiskárna by fungovala ve vesmíru. A když bude nějaký problém, tak jen zavolají, když nemáme problém, oni jim pošlou soubor a vytisknou si jednoduše nějaký náhradní díl. Určitě ještě daleko zajímavější věc je, že se pro 3D tis nechají použít materiály, které třeba budou na té cizí planetě nebo v tomhle případě na Měsíci. Tohle je koncept Tomáše Rouska, který je tady z Čech, je to vesmírný architekt a mně se hrozně líbí, protože používá vesmírný prach, který se nechá jednoduše rozstavit jednoduchým přístrojem, který vysílá mikrovlny. A vlastně z toho vesmírného prachu pak vznikne kamenu podobný materiál, ze kterého se pak postupně nechá postavit třeba celá budova. Takže se nechá ušetřit hrozně moc materiálu, který by se normálně museli na tu planetu nebo na ten měsíc složitě dopravovat. Určitě další zajímavá věc na tom 3D tisku je, že my si ty soubory můžeme posílat přes internet, kde vlastně ty soubory teoreticky můžeme dostat rychlostí světla. Normálně, když by někdo vyráběl takovouhle píšťalku a potřeboval ji dostat na druhý konec světa, tak jakoby z Evropy do New Yorku to trvá cca 10 hodin, ten nejrychleji. A třeba to je moc pomalý. Takže v případě této píšťalky kamarád, který si říká Zago v Německu, ji vyrobil, nahrál to na internet a už za nějakou hodinku v Americe byli lidi, kteří měli píšťalku vytisknutou a fungovala. Kdyby se vyráběla ta píšťalka a byla tam potřeba dopravit, tak by to trvalo samozřejmě nejmín těch bezhradin. Takže tím se to nechá nějakým způsobem obejít. Proč vlastně ta naše tiskárna je open source? Adrian Boyer, když ten projekt vymyslel na univerzitě, tak nejdřív samozřejmě ty univerzity mají tendenci všechno to, co se tam vytvoří, nějakým způsobem patentovat, chránit. Jenomže když děláte něco, co se samo replikuje, tak je to dost složitý, protože v ideálním případě prodáte jeden kus a zbytek už se jako rozreplikuje. Takže to je jeden z důvodů, proč je tiskárna open source. Samozřejmě další věc je, že ten zakladatel toho projektu Adrian je velký fanda teorie her, tak se baví tím, jak ten projekt vlastně teďka roste. Nicméně z toho open přístupu vyplývá spousta věcí. Hlavně je to ohromně rychlé tempo vývoje, protože vlastně s každou další generací těch tiskáren, kdy nám přibývá spousta dalších developerů a vlastně i ten vývoj akceleruje. Protože když první rozestup mezi prvními dvěma verzemi byl rok, tak teďka já update tu tiskárnu dvakrát za den. A ty lidi ostatní, co dělají další verze, tak publikují co týden také nová verze. A další věc, hrozně to šetří čas, protože zabývat se patenty trvá strašně moc energie. A nejenom dělat ty patenty, ale je nějakým způsobem vymáhat. A na tomhle příkladu toho 3D tisku je i vidět, když ta technologie je patentovaná, ty firmy vlastně ani nemají důvod nějakým způsobem vyvíjet. Protože situace byla taková, že jsou asi tři základní typy těch 3D tiskáren. Každá se hodí na něco jiného, takže si v základu nebyly vůbec konkurencí. A každá technologie byla hrozně patentovaná, že nikdo se k tomu nemohl ani přiblížit. A tím pádem za těch 30 let se to neposunulo prakticky vůbec. A proto my jsme mohli přijít a za 3 roky mít tiskárny, které se kvalitativně nejenom blížejí, ale i kvalitativně přesahují ty komerční.
což je strašně vtipný vzhledem k tomu, že naši tiskárna stojí 30x méně než nejlevnější komerční tiskárna. A samozřejmě, co je fajn, když je všechno otevřený, tak kdokoliv může přijít, kdokoliv může s tím projektem začít pracovat. Stejně tak, jako jsem to udělal já, protože, jak jsem už zmiňoval, já nemám žádný formální vzdělání v nějakým mechanickém inženýrství nebo něčem takovém. Já jsem prostě měl přístup ke všem informacím, jak ten projekt vznikal, jak se vyvíjel, a jen jsem si s tím hrál. A když jsem přišel na to, že mě to docela baví, tak jsem začal nějakým způsobem rozvíjet. A prostě to fungovalo. Když to aktuálně na těch školách člověk se nikam přihlásí, ani neví, jestli ho to baví, a už to většinou musí dokončit. Nebo jsem to měl se doma. Tady si člověk může vlastně dělat, co chce. A když ho to nebaví, může to nechat, když ho to baví, může v tom pokračovat dál. A v mém případě se mi to samozřejmě vyplatilo, ale když se to nepodaří, tak to není žádný problém. Tak, určitě jsme se bavili, nebo přednáška nadepsaná Open Hardware, tak já bych vám rád představil Arduino, což je takový první Open Hardware projekt, který svět začal vnímat. Je to jednoduchý kit na hardwareový development, kde se vlastně řeší takové jednoduché věci, jako blikání, jednoduché motorky, servo, senzory. Je to vlastně 8-bitový mikroprocesor. Ale v čem to je opravdu unikátní je, že to byl první takovýhle kit, který byl určený pro nejenom technicky založený lidi, ale i pro lidi umělecky založený. A jedna věc, proč se stal tak populární, je, že opět byl otevřený jako open source. V tomhle případě je to Creative Commons Attribution Share Alike License. To znamená, že když vytvoříte nějaký produkt derovaný z tohohle, tak můžete zmínit, že to je postavený na Arduino, ale můžete s tím dělat v podstatě, co chcete. A díky tomu se začaly na této platformě vyvíjet další produkty a jedno šlo s druhým, až se jim podařilo pár chlápkům z Itálie převálcovat velké firmy, které do takového segmentu se snažily brát, spoustu firm. A dokonce se jim podařilo, že ty firmy za nimi přišly a ptají se jich, jak vlastně by měly pokračovat. Že se lidi, já teda znám zakladatele, díky tomu, že se mi podařilo být nějak úspěšný v tom rap-rapu, tak jsem ho potkal a je to úžasný, že díky tomu, jak se ten projekt může rozšířit, mají i takovýhle lidi možnost ovlivnit celý ten průmysl. Což teda se nám daří i v tom rap-rapu. Tak. Jedna z takových hodně zajímavých nebo hodně častých otázek je, jestli si, nebo když si myslím, že 3D tiskárna bude v každém baráku. Já se přiznám, že já nevím a nechci ze sebe udělat hlupáka tím, že bych se to snažil nějak předpovídat, protože většinou víte, jak nějaký takovýhle futuristický vize, když někdo předpovídá, jak to dopadá, že jo? Jak to bylo, že 64 kB paměti nám bude stačit věku. Jo. A co ale je daleko pravděpodobnější a dokonce už se to děje, tak 3D tiskárna brzo nebo prakticky je v každém hackerspace. Což zmíním za chvilku, co to je, pro ty, co neví. Nicméně každý ten hackerspace může fungovat něco jako 3D epicentrum. Že když se vám něco rozbije, prouchá nebo budete chtít něco vytisnout, tak se stavíte tam a vytisnete si to. Stejně tak, jako před 20 lety nikdo doma neměl vlastní kopírku nebo vlastní tiskárnu, že jo, proč, jako v 30 nebo doma tisknout knížku. Jo, ale začalo to opět tak, že byly normálně kopicentra, když jste potřebovali, jestli přišli
něco oxeroxovat, jak se říkalo. No, tak u nás v Brnlabu, což je pražský hackerspace, si můžete přijít něco vytisknout a jsou tam už dvě tiskárny a nemusíte se bát toho slova hackerspace, to vychází z toho původního slova smyslu. Vlastně hacker je někdo, kdo se snaží používat věci nějakým nekonvenčním způsobem, že něco vezme a použije to pro něco jiného, nebo úplně první vlastně hackři byli v NASA, když měla být první mise na měsíc, tak museli vlastně dělat hacky v tom hardwareu, aby ho mohli využít, aby nemuseli přidávat další hardware. Tak je to, tak to museli upravovat a podařilo se jim to hacknout tak, že mohli použít něco staršího a levnějšího zkoušeného místo toho, aby používali něco jiného. No, nicméně vlastně je to společný prostor, kde se schází lidi jako já, takových. Nicméně snažíme se to nějak popularizovat, takže tam chodí teďka lidi, jak z nových médií, tak z Umprunky. Je to takový kreativní prostor, kde se dělá jak s hardwarem, je tam spousta Linuxových odborníků, security expertů, vesměs všichni ty, co rádi tvoří, ať už software nebo hardware. Určitě tam jsou všichni vítaní, takže tady asi nikdo není z Prahy, nebo nikdo do Prahy moc často nejezdí. Nicméně náš Brnlab v Praze není jediný, teďka se tady formuje něco v Brně, říkají se Base 48 a nachází se to na Čapkově 48. Já jsem je teda nepotkal, ale určitě to bude zajímavá komunita lidí, stejně tak jako u nás v Praze. Pravděpodobně tam ještě nemají teda tiskárnu, ale to by se mělo asi taky vrátit někdy. Tak. No a pomalinku jsme se dostali ke konci. Já jsem to teda vzal opem, ale určitě bych byl rád za nějaký dotazy. Když se někdo zeptá, tak dostane píšťalku. Já jsem tady teďka jsme tady dotiskli další 4, které teda můžeme rozdávat až vychladnou, ale mám tu 4 už studený, tak máte někdo nějaký dotaz? Můžu se zeptat? No. Co byl váš prvotní impuls, nebo jak vás to vůbec napadlo jako? Jo, tak já zopakuju otázku, jak já jsem se vůbec dostal k tomu 3D tisku. Jo, bylo by člověk čekal něco jako strašně, jo, emotivního, nebo strašně bezhlubším významem, ale já se přiznám, že já jsem to prostě našel na internetu. A nějak mě to chytlo, jak jsem si postavil první tiskárnu a celá ta technologie mi učarovala, jak jsem pokračoval a já jsem se stal jakoby hlavním vývojářem toho projektu, co jsem našel původně na internetu. A kolik vám bylo? Před kolika lety to bylo? Bylo to před dvouma rokama. A bylo by 19. Já jsem potom měl. Dobře. Ale třeba někdo ukradl. To je pravda, ale já to radši předám. No. Tak. Tady to bylo první. Tak jestli můžu, jak dlouho trvá naprogramovat třeba ta píšťalka? Já jsem tady teda zopakuju otázku, jak dlouho trvá ta píšťalka na programu. Já tady můžu tak nějak v rychlosti ukázat, jak celý ten toolchain, nebo jak se vlastně taková píšťalka, jak to funguje. Já tady mám virtuální počítač z Ubuntu, kde mám ten ovládací software. Tady to je přímo ten software, který posílá ten program, jak jste říkal, naprogramovaný do té tiskárny. Je to jednoduchý kód, který se skládá z příkazů, jako pohni se na tyhle souřadnice takhle rychle, jo, tady jsou souřadnice ve třech osách, plus kolik to má vytlačit plastu. Není to nic složitýho, ale ten program nebo ten G-code se vytváří v tomhle případě takovou utilitou, která se jmenuje Skyforge. Já to moc komplikuju.
Vezme se normálně 3D soubor, ten se rozřeže, spočítá se, kudy by se to mělo pohybovat. A to se dělá automaticky pomocí těch programů, který jsem se tady snažil takhle krásně ukázat. A trvá to v řádu pár minut, záleží, jak ten počítač výkonný. Není to fakt jakoby nic složitý. Když se člověk na ty výrobky podívá, tak je tam vidět i ta linka, jak to fungovalo. Tak, dál. Já jsem se chtěl zeptat, to je něco podobného. Jaký formát je to používá, kdybych si třeba udělal nějaký 3D objekt v Blenderu, nebo se čím se to udělal, bych si to nějak zpostovat? Já teda ještě jednou to zopakuju. V čem se nechá vytvořit soubor pro takovou 3D? Jaký typy jsou? Jaký formát? No, prakticky na tom nezáleží. My jakoby používáme STL, ale není problém z jakéhokoliv jiného formátu, kdy to STL to převést. Jo, používá se vlastně jak Blender, Google SketchUp, nebo v mém případě já používám samozřejmě něco takového výzvíkovského, tak používám OpenSCAD, kde se ty modely programujou. A má to své výhody, takže já tu tiskárnu můžu kompilovat pro metrický systém nebo pro imperiální systém s těma inčema, kde mají vlastně jiný typy těch závitových tyčí než šroubky. Takže ten kód můžu znovu použít. Nicméně v Blenderu funguje, můžeme z toho tisknout úplně bez problémů. Tak, tamhle záru. Dobře. Jo. Výborně, tohle je spousta. Tak to vezmeme jak po pořadě. Což je bylo to první? Napájení. Tak, a tiskárna se napájí, jak je tady krásně vidět, úplně jednoduše počítačovým zdrojem za pár stovek. Protože to je všude dostupný a je to na nějaký úrovni, takže nemusíme nic baslit, takže nám nevyhoří barák. Jo, takže počítačový zdroj 12 V a celý si to vezme nějakých 170 W, což je v podstatě jako dvě žárovky, takže to ani jako na provoz nestojí nějak moc. Tak, co bylo dál? Jo, tady mám vytisknutou, můžeme tady nějak zapnout tuhletu? Otvoru. Ale často to je stejný kabel jako u toho notice. Já si myslím, že když to zapneme, aby jsme zase rozkvědli počítač. Dobře, tak já to zkusím udělat jinak, jo. Tak, tady na tu jednost, jak to nějak demonstroval, tady to je vytisknutá, jak se jmenuje, anglicky to je chainmail, kroužková zbroj. Takže to bych nějak tím tu jemnost uzavřel. Vesměs záleží na tom, jak se použije jemná tryska. Já jako jsem netrpělivý, takže já používám trysky, které mají velký to otevření na konci. Takže ten objekt nemůže být tak detailní. A v tomhle případě teda tady mám 0,75 mm. Tady to bylo tisknutý s tryskou, která má 0,35 mm. A díky tomu se samozřejmě můžou tisknout větší detaily, ale trvá to díl a to mě nebaví. Tak, co bylo dál? Jo. Samozřejmě teoreticky to jde. Problém je v tom, že se to nevyplatí recyklovat. Když kilo úplně toho nejlepšího granulátu, ze kterého se vyrábí ten plast, vyjde na nějaký 2-3 eura, tak když by ten materiál recyklovaný měl být v kvalitě, aby se to vůbec nechal použít, tak ta příprava bude stát daleko víc. Jo, já jsem u svého výrobce plastu byl a ptal jsem se na to. A to, co se vlastně recykluje, tak je směs všech plastů z těch kontejnerů. A ve výsledku to je taková hnědá břečka, ze který se nechají vyrobit tak maximálně ty lavičky, co z toho dělají. Bohužel,
Nicméně jakoby ta recyklace je možná asi ne s takovou, nebo nechá se to použít nicméně s takovýma tryskama a ne natisk takovýhle věcí. Tak. A ještě něco jsme měli? Dobrý, tak tady je píšťálka. Mám to hodit? Tak. A tady... Jo. Já to zopakuju. Je možné kombinovat barvy? Ano, je. Nicméně, aby to nebylo nějak moc komplikovaný, tak nejjednodušší je střídat ty barvy po vrstvách, kdy se prostě tam během toho tisku dá další plást a změní se barva. Nicméně, aby se nechal tisknout jako plnobarevně, tak to je daleko náročnější a nikdo to nedělá ani neskoušel. Jo. To je, není naše hlavní priorita. Až se ta technologie nějak dostane do takové fáze, kdyby tohle to bylo zajímavé i pro nás výváře to dělat, nebo až tady to bude fungovat spolehlivě, tak se můžeme zabývat takovými složitějšími věcmi. Protože tady takovýhle věci jako víc barev ohromně přidává na komplexitě celý tý tiskárny. Takže možný to je, aktuálně po těch vrstvách, kdy si tam prostě dáváte, změníte barvy, tak vám to přijde vhodný, ale že by třeba část, tady to bylo červený, tady to bylo modrý, to už ne. No. Jste vytiskl pouze ty obrovy, nebo i ty skla? Já mám dnes celou historiku, jak si takový brejle dělám. Protože když dojdete do optiky a chcete si koupit jenom sklíčka a řeknete jim, že se podle toho vyrobíte brejle, tak se jim to moc nezdá. Jo. Abych zodpověděl ten dotaz, samozřejmě sklíčka se nevytisknou, jako tak daleko to samozřejmě není. Jo, mám tam normální dioptický skla podle toho, co mám doktora předepsáno. A musel jsem to udělat tak, že jsem si vybral nějaké obroučky, které se mi jakože líbily. Nechal jsem si do toho ty skla vyříznout, no, za druhý den jakože jsem si to rozmyslel a že ty skla si teda vezmu. A samozřejmě, že další den jsem přišel pochlubit, že jsem měl ty brýle už. A oni z toho byli takový mimo. Že se jim to moc často nestává. Jo, ale co je vtipný, jakože ty brýle samotné byly třeba 100x levnější než celý ty skla. Že ty skla stojí 700 a ty brýle třeba 7. Tak. Super. Já vám nechám jenom jednu píšťalku, když jste nějak vrotu. Tak. Já bych se to zeptat s tím barvám, že jsou tiskány, kde jsou dvě hlavy, jak se to že by se třeba kombinovali ten materiál naraz, nebo se tady tak na to zjednovat. Tak. Já zopakuju otázku. Jestli existují tiskárny s dvěma hlavama, aby se nechali kombinovat dvě barvy nebo dva materiály. Ano, existují. Lidi na tom pracují. Jako jeden projekt, který je odvozený z RepRepu, to jakože implementoval, nicméně to je jakože, že to jednou vytiskli, ale je to hrozně složitý pro ty lidi to použít. Opět, největší výhoda tohohle si lidi myslí, že můžeme použít dva materiály. Jak se zmiňoval u toho hříku, že by se musela vytisnout nějaká podpora, tak normálně komerční tiskárny to používají, že tisnou podporu z materiálu, který je třeba rozpustný ve vodě a ten objekt sám není. Takže se může vytisnout jakkoliv složitý objekt, který se pak ponoří do vody a rozpustí se ta věc, která jenom držela tu strukturu. Ale teď jsem... Jo. Může se... Elektronika je připravená na dvě hlavy, nicméně ten softwarový to určitě na to není připravený a ani ten hardware na to není nachystaný. Ale jak říkám, není to naše hlavní priorita, protože my ty podpory můžeme tisknout z toho samého materiálu. Jo? A u nás v té komunitě nějak tisknout více barev není jakoby ta
nejvíc cool věc. Já jsem nemyslel, ale jo, to jsou ty složitější věci. Já jsem říkal, že jsi to nechal trošku pohekovat. No, takže třeba tady je pista Masaryka, kde jsou samozřejmě taky převisy. A ta podpora se nechá vytisnout ze stejného materiálu. Akorát se to nachystala tak, že ten materiál, ten podpůrný, se nechá snadno odlomit. Takže ve výsledku pak zbyde ten model. Ale u některých věcí jakoby to nejde. Třeba když by se tisklo, něco, kde je nějaká vnitřní dutina, jako třeba ta píšťalka, která je blbý příklad, který protože se nechá vytisknout, ale odsud zevnitř nedostanu tu podporu, která je odlomitelná. Takže v takovém případě ty dva materiály fakt mají smysl, když jeden je rozprostitelný, druhý ne, že se díky tomu může vytisknout něco složitějšího. Příklad, kdyby se tiskla třeba lidská lebka, nějaký model, tak vevnitř by z toho člověk tu podporu nedostal, nechal by to jedině rozpustit. Jestli to teda dává nějak smysl, jak jsem se to snažil vysvětlit. No, tady je ten Masaryk, když můžete podívat, jak to vypadá. Tak, tady je všechno. Ty půjdeš potom. Tak, a tady se ptám. Můžeš jít na hlas? No, já jsem to říkal, že se nechá tisnout ze silikonu. No, to záleží na tom materiálu, jako. Nevím, jestli by se to nechal udělat. Nicméně ze silikonu se nechá udělat. Nechá tisknout a balonek, nejsem si jistý. Jo, ale třeba co vytiskli, vytiskl pinzetu, která měla ty nožičky z tvrdého plastu a ten kloub na konci byl ze silikonu, takže to bylo ohebný. Tak jo. Tady je pak píšťalka, to radši už nebudu házet. A ještě tady má nějaký dotaz, tamhle pánu vzadu. No. Samozřejmě. Nicméně, co lidi dělají, většinou vezmou tady ten design a jen jakoby na škálu větší a to moc dobře nefunguje. Ale co udělal jeden člověk, který teda si nespomínám, jak se jmenuje, vzal starou robotickou ruku z fabriky, přidělal extruder a podobný tomu našemu a tisknul tím židle, myslím. Jo. Takže teoreticky to je možné. A teda i prakticky. Tak. A už došly píšťalky, ale doufám, že... Tak. Co tlačíme za cool věci v naší komunitě? Samozřejmě, že to jsou tiskárny další. Jo. A brejle. A píšťalky. Věšáčky. Ale úplně nejlepší příklad, jestli tady někdo, nebo kdybyste se někdo chtěl inspirovat, tak máme takový komunitní web, jestli to bude fungovat Eduroam, tak vám ho i ukážu, kde lidi sdílí svoje designy. Máme tomu vteřinku. Tak. Web se jmenuje Thinkiverse. A teď tady sdílí vlastně své objekty. Takže třeba tady jsou cool věci. Jo, dežák na toaletní papír. Nebo další tiskárna, nějaký náramky. Já třeba s svou přítelkyní tisknu šperky. Jo. Je tady toho strašně moc. Tady to je hezká věc, která vždycky člověk tiskne, když prostě přítelkyní přestanu tiskárny bavit, tak se musí vytisnout něco takového. Že... Já, jestli tady najdu video, co
co vlastně dá. Oni nemají, že? No, to je to. Takže tady jsou všechny ty cool věci samozřejmě, jo. Jsou feature. Nějaký robotický vozítka, termostat, cokoliv. Stačí to takhle? Nebo praktické věci, že jo, brýle jako Harry Potter. Aby ten plast byl nezávadný, tak je potřeba jít po tom procesu už od začátku, to znamená vlastně už té firmě, která vyrábí ten materiál, a udělat něco takového, aby to bylo food safe, je strašně složitý. Aktuálně, jakoby, když se vytisne píšťalka, tak nemám strach s tím píska. Nic pro, že to AB samo o sobě jako je strašně nebo dobře snesitelný pro lidský organismus, že to je jako nezávadný. Nicméně to, co se tomu plastu stalo po té cestě z té fabriky ke mně a co se stane v té trysce, to nikdo pořádně není schopný jakoby uhlídat. Takže určitě bych nebo hračky. Že jo, pro nějaký malinký děti, které něco dávají do pusy, tak pravděpodobně ne. Říkal jsi, že se z toho dělá Lego, že jo? Tak jako, je to stejná věc, jako ze který se dělá Lego, tak... Jo, jasně, ale tam, když se to vidí od začátku, že prostě ty granule se nekontaminují něčím v té fabrice, že tam nekápne nějaký olej nebo nějaký rozpouštědlo, jo, tak je to v pořádku. A já vím, že tady, když to někdo motá na roli, buchví, co s tím dělá, jo, nebo když si někdo koupí někde trysku, která je vyrobená z mosazy, tak... Mosas je prostě nepoužitelná pro nějaké věci, které by měly přijít do kontaktu jakoby s něčím, co je food safe, tak už to nejde nějakým způsobem garantovat. Když by někdo chtěl, tak to může celý uhlídat, že by to bylo food safe, ale aktuálně jakoby mělo by to být food safe a nikdo to nemůže garantovat. No, takže asi ne, radši. Další. No. Ještě jedna otázka. Když jsem dělala tu pistu, mně přijde, že je to, pardon, hodně nekvalitní, protože to místy vynechává. No, tak pistu. Když jste zmiňovala jako potom na měsíc, že si budou teda na Marsu budou dělat ty náhradní díry, že by bylo hodně spolu. Jste na mě slá. Ale ty šťovku už mám tu nekvalitní. Já se přiznám, že jako já, jak pořád někde cestuju, tak lidi se mě tahají všechny ty vytisnuté věci. A já nestíhám tisnout dost novej. Takže když byste se pak chtěli podívat, tady mám jakoby to, co to zvládne nejkvalitnější, což je lev. A, nebo jako ne, že by to vytisklo pěkně a ostatní objekty hnusný, ale že tady ten objekt je vytištěný, jakoby to, co to zvládne. A tady mám pro srovnání lva z komerční tiskárny, který je teda z horší kvalitou. Ta pista toho Masaryka je takový zkušený tisk, no, takže... Jakoby není to v té plné kvalitě, co to zvládne, bohužel. Tak. Já jsem se vás chtěl zeptat, říkal jste, že spousta věcí není prioritou, že to vývoji. Co naopak prioritu je, co byste třeba v nejbližším období rádi dotáhli, nebo na co se soustředíte? Asi jsem viděl posuny v té rychlosti a co ještě třeba? Jo, aktuálně jsme ve fázi, kdy ten hardware, jakoby to fyzický, je funkční, dobře v rámci možností. A nejvíc teďka soustředíme na to, aby to bylo víc jakoby, uživatelsky přívětivý. Což aktuálně znamená nejvíc ten software, že ten se jakoby, rapidně vyvíjí, aby to bylo snažší pro ty lidi, kteří přijdou k tomu projektu jako nováci, se s tím naučit. Jo? Takže když já teda tady zkusím pustit ten software, tam jsou prostě stovky možností, co se nechá jakoby, zaškrtnout. A postupně to jakoby automatizujeme, že to bude jednodušší a jednodušší. Jo, takže, abych to shrnul, aktuálně se nejvíc zaměřujeme na software a na to, aby jsme byli vůbec nějakým způsobem schopni poskytnout support pro ty lidi, co to staví. Že? Protože vesměs 99,9
procent lidí to dělá jakoby koníček ve volném čase. A jakoby to se blbě, jakoby to lidi přemlouvá, aby nějakému nováčkovi věnovali třeba několik hodin času. Tak samozřejmě, že nějaký komerční využití je možný. Jsou firmy, které prodávají tu tiskárnu jako kit. Dokonce jakoby občas se objeví někdo, kdo prodává tiskárnu se stavenou. Ale já osobně si myslím, že v tomhletom směru to bude, nebo dopadne to stejně, jak jste zmiňoval ty Linuxové distribuce. Je prostě bude něco jako Red Hat, že to jakoby používá tu open source věc, nicméně k tomu přilepí tu uživatelskou podporu, která pro ty firmy je samozřejmě hodně důležitá. Protože když se něco porouchá, tak to potřebuje mít spravený rychle, nebo potřebuje jakoby to používat a ne se starat o to, aby to vůbec mohli používat. Já fakt nevím, kam se to jakoby dostane. Aktuálně jakoby já jsem schopný s tím tisknout líp než komerční tiskárny. Aktuálně jakoby nejvíc to používají ty nadšenci, ale jsou to jakože třeba se dostaví architekti, jo, že prostě nemusí platit za drahý panční tisk a něco si tisknout doma. Ale jako nepopírám, že je k tomu potřeba jako dávka nadšení pro ten projekt, aby člověk byl jako ochotný to dělat. Jo, samozřejmě jaký zajímavý je to pro ty lidi cenově. Takže lidi jsou ochotní věnovat tomu víc času, když to můžou mít za těch 13 000, než aby za to museli dát 350. Jo. Takže tím bych to vzal třeba. To byla otázka. Máme ještě něco dalšího? Aha. No, mohl bys říct, jestli to nějak vypadá s tím kovem? No, jsem taky říkal. Dobře, tak já to... Kov se v omezené míře nechá. Kamarád, který se jmenuje Rhys Jones na University of Bath, tisknul se speciální slitiny cínu s Indiem. A podařilo se mi vytisknout objektskou. A je to zajímavější spíš z toho hlediska, že se můžou tisknout nějaký obvody elektrický. Protože když by člověk chtěl jenom kový objekt, tak je daleko jednodušší. Znáte někdo odlévání do ztraceného vosku? Že se vezme objekt z vosku, dá se prostě do toho písku, dá se to do pece, objekt se rozpustí a nalézt tam rozstavený kov a tím vznikne ten kopie toho objektu z kovu. Tak to samé se nechá dělat s tím materiálem, jak jsem zmiňoval s tím PLA. Takže se objekt vytiskne z plastu, dá se do písku, dá se do pece, objekt se vypaří, nalézt tam nový kov a vlastně máme 100% kopii toho předmětu z kovu. Jo, takže tisknout se dá, nicméně pro kovový objekty aktuálně to není nejefektivnější cesta. Tak. No. Já teda taky nemám technické vzdělání, ale nepřipomíná to trochu technologii, která se používá při výrobě karbonu. Taky neskoušel nikdo použít to karbonový vlákno tady na no. Já vím, že někdo zkoušel používat plasty, kde bylo příměs karbonový vlákno. Jenomže tam je problém v tom, že ten materiál je pak ohromně viskózní. A když se to má protlačit dírkou, která má třeba 0,5 mm v průměru, tak už to jakoby není spolehlivý. To třeba ale zkoušeli, tak vzali, nechali vytisnout vrstvu z toho PLA, dali na to tu tkaninu z toho karbonového vlákna, jak se z toho normálně dělají, že jo, ty skořepiny třeba, a vytiskli další vrstvu. A ten materiál, jak je rozstavený a skoro tekutý, tak prostoupil tím vláknem a vlastně z toho udělali ten uhlíkový kompozit toho PLA a toho uhlíkovýho vlákna. Jo, není to optimální, ale jakoby ten objekt byl pevnější. Jo, jako říkám, těm materiálem se meze nekladou. Aktuálně tady ta hlavice je použit na ty termoplasty, což jsou materiály, které se rozpouští teplem. Jo. Takže tady se nechá použít to ABS, to PLA, nechá se použít HDPE, LDPE, polypropylen,
polykarbonát, to je takový materiál hodně zajímavý z toho hlediska, že se z toho třeba dělají neprůstřelný skla. No, takže když je potřeba vytisnout něco hodně, hodně pevného, tak se vytisne z polykarbonátu. No. Tak. Ano. No, tak. Teplota, se kterou se to tiskne. Aktuálně tady to ABS se taví na 230 stupňů. Podložka se pak zahřívá na 110, která zabraňuje tomu, aby se to kroutilo. Že ten objekt musí být prohřátý rovnoměrně, jak se to kroutí tím, že to je jinak teplý na různých místech. A brýle jsem udělal za večer. Jo, protože to normálně člověk vymodeluje. No, já jsem takový feel, že jsem si vzal ty sklíčka, když jsem si dal do normálního 2D skeneru, abych získal tu křivku, kterou mají. Našel jsem si nějaký brýle na internetu, který se mi jak tak líbily. Chvilku jsem si hrál v CADu a vznikly z toho brýle. No. Jako vesměs, tady to už je druhá verze, ta původní verze vypadala trošku hůř. Když se na ně podíváme tady, u mě. No, tak to jako nebylo nic úplně tak pěknýho, ale tyhle už jsou lepší. Tak. No. Jo. Normálně se můžu použít podklady z 3D skeneru, což si můžete představit jako přístroj, který nějak snímá ty body v tom 3D prostoru a je schopný vytvořit digitální kopii toho předmětu. Normálně se to nechá použít a já jsem to dokonce použil a tisknul jsem objekty, protože určitě znáte všichni Kinect od Microsoftu. Jo, to je ovladač pro herní konzole, který se jako shodou okolností nechá použít jako 3D skener, což Microsoft zrovna moc nepodchytil, ale normálně jsem třeba během přednášky dělal sken sebe a vytisnul jsem to hnedka. Takže se to dá určitě. Tak jo, tam. No, podle toho, jakoby, můžu říct jenom fundovaný odhad. Jo. Je to v desítkách. Jo. Víc ne asi. Jak zněla otázka na jí? Jo. Řekněte. Já jsem teda odhadla, jak velká je česká komunita. Jo. Československá. Tak máme ještě nějaký odvážlivce. Tak jo. Můžu se ještě zeptat. Jak jste říkal, to s těma náramkama, že dál to přítelky, tak to je možnost jako koupit. No, my jsme to zkoušeli dát do obchodu, akorát jsem nezjistil, jak on se to prodává. Nicméně aktuálně jakoby kamarádkám rozdávám šperky. A když mi napíšete e-mail, tak vám třeba pošlu naušnice. Jo, tak jo. No, to jako platí pro všechny. Přesně tak, Ondro, i pro tebe. Tak jo. Ještě někdo má nějaký dotaz? Když tak... Tak jo. Já vám moc krát děkuju, že jste přišli. Kdybyste si někdo chtěl tiskárnu postavit, tak mi napište e-mail, já vám nějak poradím. Nebo jak jsem zmiňoval, můžete se podívat na to IRCčko. A moc krát děkuju, že jste přišli i v tuhle pozdní hodinu a... Super.